Ahoj, ahoj! Já vám dneska tady chci ukázat, jak si připravit přírodní nehet. Já nehty nemám, tak se na to mrkneme na palci, protože na ten uvidíte takhle na kameře asi úplně nejlíp. Budeme potřebovat samozřejmě pilníček. Přírodní nehet budu pilovat jenom tou 180. Pak budu potřebovat pomerančový dřívko, nůžtičky na kůžičku, štěteček, nějaký dehydrátor, cleaner, prep nebo něco takového a bejskou. Úplně jako první si nadzvednu takhle kůžičku, zatlačím opatrnými pohyby, nikam netlačím. Tohle je proces, který by rozhodně neměl bolet. Pokud máte přilepené kůžičky, pokud vám to z nějakého důvodu nejde, můžete určitě použít změkčovač kůžičky, ale ten je potřeba potom víc pečlivě odstranit právě třeba cleanerem. Takhle z toho nechtu pěkně seškrábnu všechnu tu kůžičku, která by mi tam potom dělala neplechy, způsobovala by mi tam odchlipy a až se mi povede tu kůžičku nadzvednout tak, že takhle hezky s tím dřívkem pod tou kůžičkou projedu, aniž bych se zadrhla. Tady jsem se ještě zadrhla v tomhle bodě. Až se mi to povede tak, že se nikde nezadrhnu, tak mám hezky otevřenou kutikulu a odstraněnou kůžičku, kterou tam nechci. Teď si beru pilník a budeme pilovat takovými tahy a jenom v jednom směru, nebudeme to šmrdlat tam a zpátky, ale vždycky se pohneme, nadzvedneme pilník, pohneme, nadzvedneme pilník. Volný okraj, v případě, že chci dělat gelolak, tak taky nejezdím tam a zpátky, ale jedu tah, nadzvednu, vrátím se, tah, nadzvednu, vrátím se. V případě, že bychom takhle šmrdlali tím pilníkem zprava doleva, tak bychom si roztřepili vrstvy toho nehtu a potom by se nám mohl třepit, mohly by se dělat odchlipy. Tak, jdeme na to. Já začnu tady na kraji a takovýmhle tahem jedu zhruba do půlky toho nehtu. Okolo kůžičky jedu opatrně. Já vám to zkusím otočit. Okolo kůžičky jedu opatrně, abych si ji nepořezala. Klidně si můžete takhle v průběhu práce ten nehet oprášit, abyste hezky viděli, kde už jste pilníkem byli a kde ještě ne. Snažím se zbytečně nepřejíždět jedno místo víckrát. Je potřeba dbát na to, aby byl spilovaný i ten prostor okolo valů na obou stranách a aby bylo spilované hezky i místo u kůžičky. Tady můžete vidět, že mám ještě pořád lesklé místo. Takže sem já se ještě tím pilníčkem takhle vrátím. Když se podívám na ten tvar, tak ten tvar je poměrně dobrý, já si ho tady ještě trošičku srovnám. Opráším od prachu a teď si beru nůžtičky na kůžičku a zastřihnu si kůžičku. Tady před tímhle krokem můžete použít brusku, ale tu bych určitě nedoporučovala úplným začátečníkům. Ona ta práce s tím vystřihováním kůžičky bez brusky je o dost náročnější, ale bruskou si můžete strašně snadno ublížit a bez řádného školení je docela riziko se do toho pouštět. Klidně, když se vám něco nebude zdát, tak si tam ještě takhle zajeďte tím pomerančovým dřívkem, dozvedněte si to, odškrábněte to, co se vám ještě bude zdát, že vám na nehtu přebývá a zase se tam vrátím těma nůžkama a hezky si to všechno dostřihnu. Ono bez té brusky to nikdy nebude úplně 100%, úplně takový to dokonalý, co vidíte na Instagramu od profesionálních manikérek.
ale určitě to zase nebude ani nic, co byste se úplně museli stydět. Já si vezmu buněčinu s cleanerem, takhle si ten nohet ještě utřu, abych si ho ještě odmastila od případných masnot a abych si vyčistila valy od prachu. Teď už si můžu vzít base coat a drobné množství si nanesu na nehet. Opatrně, je důležitý se nedotknout nikde kůže. Nesmí to nikam zatéct. V případě, že to zateče, tak v tom místě se potom udělá odchlip a materiál nebude držet. Napřed si rozpracuju materiál zhruba 2 mm od kůžičky směrem do volného okraje a potom se vrátím zpátky ke kůžičce a ještě ho tam dotlačím. Tím, že nemám udělanou přístrojovou nebo kombinovanou manikúru, tak se nedostanu úplně tak blízoučku ke kůžičce, jak bych se dostala, když bych brusku použila, ale stejně se dá dostat velmi, velmi blízko. Když mám nehet takhle natřený, můžu dát na 60 vteřin do lampy. Po vytažení toho nehtu z lampy je na nehtu lepkavá vrstva. To je naprosto v pořádku, je to výpotek, který slouží k tomu, aby jednotlivé vrstvy materiálu mezi sebou hezky přilnuly. Já mám teď na nehtu jenom velmi tenkou základní vrstvu a dalším krokem by bylo opět vzít si base coat, kterým si lehonce namodeluju lůžko, takže dám si znovu tenkou vrstvu. Nezapomenu na volný okraj, pěkně ho zaobalím. A teď, když mám tu kluznou vrstvu, tak nedávám nehet vytvrdit. Naberu si kuličku materiálu, kterou umístím do bodu, kde bych chtěla mít apex, to znamená, kde bych chtěla mít nejvyšší bod na tom nehtu, což je zhruba tady v té první třetině. Tam umístím materiál a roztáhnu ho do ztracena směrem k volnému okraji. To stejné udělám lehce po stranách a obrátím nehet na chvilku, aby se mi materiál srovnal a slil přesně tam, kde ho potřebuju. Mohla bych si pomoct třeba ještě detailním štětečkem a na tom odlesku světla můžete vidět, že ten nehet je krásně vyrovnaný, krásně klenutý. Ještě vám to ukážu takhle z boku. Mám ten materiál přesně tady v tomhle místě, kde ho potřebuju. A takhle namodelovaný nehet už můžu dát zase vytvrdit na 60 vteřin. Já se rozmýšlím mezi 226 a 188. Já vám ty barvy tady obě dvě ukážu na video. Ta 226 je nádherná červená barva se třpitkama. Stejně tak třpitky má i 188 a to je taková hodně tmavá fialovo-modrá. A já bych šla možná spíš do té červené. Stejně jako jsem postupovala s tou modelační vrstvou báze, tak i tu barvu začínám asi 2 mm od kůžičky směrem k volnému okraji. Pokud mám pocit, že mám té barvy na štětci moc, tak si ji otřu a ona stačí opravdu jedna tenká vrstva a vypadá to krásně. Zase nezapomenu na ten volný okraj. Když mám takhle krásně barvu nanesenou, tak si ještě dotáhnu tenunkým štětečkem ke kůžičce. Tak, já jsem si vzala kuličku materiálu na ten štěteček a ukazováčkem si takhle odsunu ten boční val, podepřu si malíček o prostředníček a pomalým pohybem opatrným si nanesu barvu až na kraj nehtu, to stejný. Na druhé straně tady si odhrnu val
prostředníčkem a zase si dotáhnu tu barvičku až ke kůži. A nakonec si malíčkem ruky, ve které mám štětec, odhrnu vál uprostřed nechtu, takhle tu kutikulu a objedu si. Pokud mi dojde barva na štětci, tak si samozřejmě můžu dobrat, ale neberu si toho moc, aby mi ta barva nezatekla potom ke kůži. Jak se dostanu blíž tady k... Tak, tady mi to stihlo trošku zatéct, to nevadí, beru pomerančové dřívko a očistím si to ještě, než dám do lamp. Ten top coat dávám zase kousek od valu, kousek od kutikuly a až to mám roztažené po celém nechtu, tak pomalým tahem toho štětečku nanesu materiál přesně tam, kam ho potřebuju. Pokud byste měli pocit, že se vám to hezky nevyrovnalo, klidně můžete nehem zase takhle otočit, ale tady to není potřeba. A to je hotovo.